OK, jsme tady ve hře a já myslím, že můžu mít na první zvířátko. Takže jako první zvíře jsem slepice a mám docela slow falling a to je docela dobrý, takže když si tady takhle stoupneš na nějaký kopeček a chci skočit, takže nedostaneš fall damage a to je docela dobrý. A já myslím, že můžeme mít natěžit nějaký dřevo a nějaký ty základní materiály. Okay, takže mám natěžených 5 dřeva a já si s tou udělám crafting table. Nějaký ty tyčky. Mám si takhle nějaký tyčky. Vezmu si pickaxe a jdu natěžit stone. Docela ten slow falling je otravný, ale aspoň neumřujem a jenom 2 srdíčka tahle v dole svítí. A klepou se, no. Doufám, že vylezu tady odsaď. Ale dobrý, vylezu a upgradenu si krumpáč. A udělám další tyčku. Uděláme si jadrý sekeru. A krafťák se vezmu. Ty kráso, tady zabijím krávy a najednou se proměním já sám za krávu. Tak teď aspoň mám nějaký právo je zabíjet, tak pojď sem. Na jednu ránu, no to víš, bum. To mastíčka už mám docela dost. A nějaký ještě ovci. OK, kámo, tak teď jsem se tady proměnila za squida. Musím do vody nebo umřu. A teď, no tak teď tady toho moc teda neudělám. Akorát se tady takhle můžu proplavat pěkně, ale malá ručička. Tak počkám, než se proměním zase na něco jiného. OK, takže jsem se proměnila teďko za zajíce nebo králíka a pozor na lávu, abych tam nespadl. Držím shifty, když to není vidět. Ale už je tma a já nutně potřebuju jednu ovci. Pozor na zombíka. No, takhle přes odskáču. No a žádnou ovečku tady nevidím. Ne, hlavně mi nesmím trefit. Takže počkám, než bude asi den. Au. GG, umřel jsem. OK, kámo, tak teď jsem se proměnil za Ender Draka, pozor, kde něco zabíjí, kaktus asi. A můžu takhle jít, tady spamuju mezery, takhle můžu dojít ještě kam nahoru. Vtipný, to dala prostě Ender Draka. Co to je, teď jsem se proměnil strašně obřího zombíka. Nedošáhnu ani na žádný bloky. Či si můžu jít. A můžu pomoct. Moc. Nemůžu ani pomalu chodit. Au. Nezabij, prosím, ne. Nemůžu ani hitovat. Nejde ani pořádně chodit. Pomoc, ne.